Tohle není Hedvika a my rozhodně nejsme v Bradavicích. Jsme v Týnci a tohle je Obecní den. Obecní den je akce, kterou si vedení Týnce vymyslelo minulý rok. Obsahuje bohatý program a slouží k tomu, aby se v jeden den celá obec sešla a pobavila. Kromě historického uskupení Novus Origo, Sokolníků nebo třeba pana Kováře z Lanžota se obecní den programově zaměřuje primárně na obecní zdroje. Vystoupila škola, školka, majoretky nebo třeba folklorní soubor Pohárek. A kdo se postaral o občerstvení? To jsme zabezpečili našimi spolky. Myslivecký spolek dělá flamendr, rybáři, překvapivě ryby, že? Ono to vzniklo vlastně tak nenápadně, jsme tady měli vlastně před 2 lety Guláš Fest a z toho vznikl ten Den obce. Ono to bylo také vlastně jako nastínění, že jsme pozvali mužácké sbory, které vařili guláš a z toho vzniklo vlastně tady to, že se to opakuje ta akce, ale už to není mužácký Guláš Fest, ale je to Den obce Týnce. Takže to vlastně všechno vzniká na jídle. Ano, samozřejmě, jídlo, pití, to je základ. Jako lidi za ničím jiným nejdu. Tady je připravené strašně moc věcí, takže každý si vybere sám za sebe. Jo? Jsou tady šermíři, jsou tady děti ze školy. Je to těžko říct, co je tu nejlepší. Nejlepší je všechno, že vůbec ty složky došly a prezentují se tady. Každá ta organizace obce, jak jsou vinaři, tady jsou za náma myslivci, sportovci, tady všude okolo, když to vidíte, tady mužáci, chasa, všichni chcou přispět nějakým dílem a je dobře, že se ta obec tak stmeluje. V dnešní době, kdy sedíme všichni u telefonu, laptopu, jo, je tady ten osobní jakoby kontakt velmi vzácný a o to víc je potřeba s tím pracovat. A vypadá to, že občané jsou rozhodně rádi, že si tohle vedení Týnce uvědomuje. Kromě obecního dne byl tento den zajímavý ještě něčím trochu jiným. Dopoledne totiž proběhlo setkání zástupců všech Týnců z celé České republiky. V roce 86 bylo založeno setkání Týnců. Některé starosti napadlo, kolik je vlastně v republice Týnců. Napočítali jich 15, teďka víme, že jich asi 17. A tak vznikla tehdy myšlenka, zkusme uspořádat setkání Týnců. Protože náš Týnec je jeden z menších nebo nejmenších a nemá ty možnosti, tak v loni na poslední setkání Týnců jsme nabídli, že pozveme, když už ne celé skupiny fotbalistů a sportovců, tak aspoň představitele Týnce k nám právě na ten obecní den. Tak jsme je pozvali a jsme velmi rádi, že některé Týnce to pozvání přijali a že k nám přijeli. Byli velmi spokojení, Jižní Moravu oni zbožňují, protože vždycky, když tam dojedeme, tak tam přivezeme naše vínko a prostě pozdrav ze slunné Jižní Moravy, takže se jim velmi líbilo. Ve skleníku ještě někteří jsou, takže tam jsem já nebyla, jelikož jsem řidička, takže nemůžu požít vína. Hrozně jsou spokojení, líbí se jim atmosféra, líbí se jim dokonce i všechno, co jsme jim ukázali a teďka sedí a družně se baví u vína. No, tak cítíme tam jakousi sounáležitost, jo, to v každém případě, jo, že nás spojuje ten název a jak bych to řekl, já jsme, byť jsme rozeseti po, jak je, ať Týnec u Olomouce, Týnec nad Labem nebo Týnec na Šumavě, jsme rozeseti po celé České republice, tak jsme jedna krevní skupina. Takže tak to prostě bereme, tak tomu přistupujeme a jsme rádi, že se můžeme potkat. V jeden den se tedy v Týnci konaly hned 2 poměrně rozdílné akce. Jedno mají ale obě společné. Jde jim o setkávání lidí. A to je skvělá věc.